Piciłem z tu pomad. Te kurwa! Te bobat. Jak Frank, ring, ring. What the fuck? To jest super mega cool. Kamu, burz się upadnął w dwerze! Kamu! A ty z mnie narazł realnie z drugiej strony. Czemu nie udało? Jak jeden hej dam, nie? Jak Solaho! Shiro! A jest dziki. Good. Další rola. Co? Ty zmrdá. Ty zmrdá. A jo, Peterka! Ten ti červený kalotek. Dostał! Haha! Ten dostał! Ja nie mam wyleciej z mapy! Krasno! Jak coś jeszcze żyje? Boris ma nic w ruce. Boris ma nic w ruce. Czasem, a co z mojego obuszek? Skopnij, do piczy. Co si plesku? Co wypadá do luna? Jak tam jsem vyzala úplně. Tak to je nice. A dvě už mám dokonce i jako za co píče. Za co vy svině jedny. Někde... Aha, taky se rozjebá. No, kde je blbeček? Co to bylo? Co to bylo, kámo? Tak to klipuju. Nike Big Air. Oh, co to bylo? Čo je? Čo je? Dobře. Jen tak se zastavilo auto, jen tak mi píchly gumy, ano. To se naprosto stává normálně. Yeah.
Ty vole. Kdy je levitu, a? No. Dej mu. A jo, taky to řek, piče. Jo, řek. Spot na existuje. Ho! Co to bylo? To je sráč. Či týpka se razilo, vole, Ferrari a... Co tady lítá? Či tu... Jedeš! Píčo jsem. What the fuck? What the fuck? The biggest dance record ever from Stardust. Put an offer to hire associate. What? Management. Kam z kapsle, kam? Fak má, vás to nechce, já držím ve čtyři. A nedojedu nikdy. Jsi spolnul bugger vedle mě. Jo. Ty vole, čup já to dám, vole, jak lidská. A dva. A dva. A tam čekáš, je? Čau. Aaaaaaah, všechny, vole. A Adama zde nám pojede. Jej! Adama píšo jede. Víš, končí, ne? Co to bylo? Píčo. Ale kamo, on tam... Lukášu, ty jsi mě dešlo. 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 Ty jsi mě dešlo.
Pičo, kdyby... Ale jsi to, protože ty jsi zablokoval první. No to bylo zelený, uvo. A nic nás začal se doprdělat. Co by to chybě mě? Dobře, že jsi mě před ním schodil. Já? Jo. Jo, a ty řekl, že jsi tě chtěl dýchnout. Ty pičo. Já mám už mám pět těch, to mi jen čtyři. A už je za mnou. Ty jsi pojď hovoru s Danny. Dealer, voter, voter. Proč mi tady šukáš, ne šukáš na pár? Šukáš tak za Adama, jak on šuká mě, vole. Já ti jim kamer, kámo, to tak. Já bych to zase to jít, co? Já bych to jako kámo, kámo. Já s kým. Já bych se magal dělce. Šukáš taky obtávu, tohle píču, kámo. Dí? Já se nevím, na píču. Já se nevím, píkám píču. Nevíš, když se dostuji, já ne. Nebo já se tady nebo to, ale to jsi pohledal o mě. No, pičko. Nevíš to pro mnou, protože jsi to jen čurák, škůlko. Ale my dobře ty. Dobře, ale my pojď. Ty ani mě bych jen, oni jdu zase jeden asi ani půlku tam zále. Ani půlku, ani když se tady se dýchnul sám, ani on nemá vůbec výčin na auto. No. Teď je byl. Teď je byl. Teď je byl ten Lukáš. Tyjo. Právě to rozhodnout. Adam, ty Adama. Adam, ty Adama. A tak ho šukej, nebuď těch až. Já jsem na to, tak hnedka s tebou by bylo. Proč je tady malé? Ty jsi žena. Já bych ty máš těmi. Vyhrali. To reklamu. Počkej, to běda. Však jsou, on nemá ani škrabanec za to autě. Já nemám ani jedný dvrnaře, ani jedný dvrnaře nemám. Já nešukám. Ale se ani nahoře. Píči, to já si mám osvědět, jsem od toho vás ikej. Já to mám. Já mám. Já mám kulpek. Je prej. On je tady šutá, ale to vzal. Nakřižoval. Nemá ani jeden malý škrabal. No, to je. A tě nechal.